protože opravdu noční autobusy, které se tam přesunou a jezdí to tam prostě co čtvrt hodiny. Přes den se to ještě dá nějak tolerovat, protože slyšíte nějaký hluk, ale v noci je ticho, najednou vám tam přijede, dobržuje, píská to, je to hrozný kravál. Jako dá se to nějakým způsobem jako... Ano, já rozumím, že jste... Ano, já se pokusím někoho přesvědčit, aby tam udělal nějaké měření hukové a uvidíme, co z toho vzejde. Je to, Petře, možný asi. Teď se obracím na kolegu, který, on vám to řekne možná lépe. Primárně tady ta ulice, to je ulice vyšší třídy, takže to není ulice, která by byla městské části, ale samozřejmě tady ten podnět můžeme posunout dál tam, kam patří, to znamená, je to magistrátní záležitost a já rozumím tomu. Já se hrozně omlouvám, teď padne ještě jeden poslední veřejný dotaz ze strany paní doktorky Marešové. A jinak potom budu nucen, respektive čase na chvíli, takže budeme muset nějaký způsobem teda dnešní setkání ukončit. Pokud máte samozřejmě nějaké dotazy, je samozřejmě možné na ně odpovědět. Poprosil bych v tu chvíli osobně si dojít za člověkem, na kterého ten dotaz směřuje. Můžu vás poprosit, bude velký problém, kdybyste ten dotaz potom položil osobně? Můžete toho podat spolu, ten dotaz. Pokud samozřejmě pan starosta nemá nic proti...